Strana 33, cvičení 2, přečteme si zadání. Vypočítejte obsah čtverce. Když známe obsah jeho zeleně vyšrafované části, tak se pustíme do úlohy A. Obsah tohoto zeleně vyšrafovaného trojúhelníku. Je 7,5 decimetru čtverečného. A já mám vypočítat obsah čtverce. Vím, že obsah tohoto bílého trojúhelníku je stejný jako obsah toho zeleně vyšrafovaného trojúhelníku. Úhlopříčka rozděluje čtverec na dva totožné, shodné schodné trojúhelníky. Takže tohle to je 7,5, tohle to je také 7,5 decimetrů čtverečných, takže příklad 2 7,5 desetin decimetru. No jo, násobit desetinná čísla, to moc neumím. Takže já si to ale mohu napsat, co to je násobení. Násobení je opakované sčítání, takže já si to mohu napsat jako 7,5 decimetru čtverečného plus 7,5 decimetru čtverečného. No, 7 a 7 rovná se 14, když dám dvě půlky dohromady, tak to se rovná 15 decimetrů čtverečných. Takže obsah tohoto čtverce rovná se 15 decimetrů čtverečných. Tak, tohle je něco podobného, to si zkusíte za chvíli sami. C. -čko. Jo, takhle. Takže tady máme vlastně jednu čtvrtinu, čili obsah tohoto vyšrafovaného trojúhelníku je jedna čtvrtina, takže my budeme tady čtyřikrát násobit 0,75 decimetru čtverečného. No, takže použiju to, co jsem použil tam nahoře. Opakované Sčítání je násobení, takže 0,75. Já to teďka beru bez jednotek plus 0,75 plus 0,75 plus 0,75. A já vím, že takhle dohromady, to je 1,5, takže tohle a tohle je také 1,5, a když to dám. Dohromady, tak to je jedna a jedna půlky k sobě. To jsou tři. Takže obsah tohoto čtverce je tři decimetry, pozor, nezapomenu, čtverečné. To vypadá jednodušené, když si pomůžete tím opakovaným sčítáním. No, tak to zkuste. Bčko a D jsou vaše. Přerušte video. Tak máme, tak se podíváme na řešení. Tak Ačko 15 decimetrů čtverečných, to jsme vypočítali. Cčko 3 decimetry čtverečné, to máme taky. No a Bčko 3,25 metru čtverečného krát 2, takže 3 krát 2 rovná se 6 čtvrtina a čtvrtina dává dohromady polovinu, takže 6,5 metru čtverečného B, no a D, 6,5 cm čtverečného krát 4. Tak 6 krát 4, 24, a když vynásobím 4 e, krát půlku, jo, dovedete si to představit, takhle 4 půlky, No, takže to jsou vlastně dvě celé, takže k ten 24 přidáme dvě a máme to 26. Tak, máte to bezvadný, ono i to násobení těch půlek čtvrtina a no, tři čtvrtiny není zas tak těžké.